Return to Castle Wolfenstein je hra na přání, na dohrání od Ken Citrama. Já jsem tam narval češtinu a širokouhlej mod, tak nevím, jak to bude fungovat. Jestli vůbec, protože je to nějaký divoký. Člověci tady něco vymýšlejí. Nějaký druid. Heinrich, your reign of terror must end. You fool! You know as well as I that I cannot be destroyed. Co myslel, že byl český video? Ono nic. No, kdo ví, jestli to funguje, ten dubbing. Já jsem to neskoušel, jsem to tam jenom nahrál. No, ten si tady bude teďka kreslit do bláta. Kdyby ho rovnou zapích, tak by byl, by to měl vyřešený a on se tam dívá do nebe. Amatér. Teď ho tam zazdělí do země. A teď to začne. Oni ho vykopou. Return to Castle Wolfenstein immediately. Notify Herr Himmler. Jeden ho pohřbí, druhý ho vykopé. No, tady jak je to roztažený na celou obrazovku, tak ty boky jsou takový nějaký zkažený. Tak uvidíme, co to bude dělat dál. Já dám teda hrát. Vybrat úroveň složitosti. Dáme si lehkou. I když je to na myši, mohl jsem si dát střední, ale je to starší hra, radši nebudu riskovat. Co to po mně chce? Otočit stránku? Ne. Tady to vypadá dobře. Hele, čeština. Jacku, víme už něco? Ano, pane. Právě jsme obdrželi šifrovanou zprávu od Kestlera, našeho člověka z Krejsou. A? Oba agenti byli zajati a jsou nyní drženi na hradě Wolfenstein. A sakra. Svolej poradu, Jacku. Ano, pane. Dobře, pánové, pojďme si to tedy ještě jednou zhrnout. Co nám uniklo? Inu, zatím víme toto. Zde je hrad Wolfenstein. Nachází se v severním Německu v pohoří Harz. Vlastníkem je Heinrich Himmler. O existenci hradu Wolfenstein již víme nějaký čas. Ale teprve nedávno jsme se od našeho člověka z Krejsau a od německého odporu dozvěděli, že se tam konají bizarní okultní rituály. Vybombardovat. Tyto postavy jsou součástí Himmlerovy nově vzniklé paranormální divize SS. Malá, ale elitní skupina, skládající se z jedinců s vysokým IQ a okultními, případně paranormálními zkušenostmi. Vede to tato žena.
Helga von Billow. Náš kontakt a jeden z vesničanů z Podhradí nás upozornil, že ona a další členové divize byli převeleni na hrad. Ten muž s monoklem je Wilhelm Strasse, také známý jako Smrtonož. Je to geniální a nelítostný vědec, stojící v čele Himmlerovy divize zvláštních projektů. Zvláštní projekty? No to je dost neurčité. No, víme, že to zahrnuje veškeré moderní zbraňové technologie, včetně raketových. Také se šušká, že se zabývá supertajným vývojem chemických a biologických zbraní. Bezvadné. Odprásknu a už se nebude zabývat ničím. Víme, jak to souvisí s rozsáhlými archeologickými vykopávkami v blízkosti hradu Wolfenstein. Takže moderní zbraně, rakety, vývoj chemických a biologických zbraní a teď okultismus. To pořád nedává smysl. Proto jsme tam poslali naše hochy. Jacku, co vlastně můžeme dělat? Můžeme za nimi poslat posily. Nebo? A nebo nebudeme dělat nic a budeme doufat, že utečou. Je to na vás, pane. No, zdá se, že budeme muset vyčkávat. Experti se poradili a vymysleli, že nebudou dělat nic. Dobrý. Rozkazy jsou následující. Vniknout na zámek a prošetřit aktivity a prostě všechny zabít. Je tam tak prošetřím, že na to nezapomenou. A hlavně to nepřežijou. Ale tam už někoho vyšetřujou. To budu asi já. Pojďte dovnitř, seržante, pojďte. Jaké jsou vaše rozkazy, doktore? Běžte pro toho druhého, ale už má dost. Rozkaz. Takže pojďme to zkusit znovu, ano? Pro koho pracujete? Klasická chyba, šel tam sám. Co to je? No, už je lepší. Takže tady jsem bydlel, jo. To jsem si tady nakreslil. Sakra, tam ještě nějaká rychlá. Možná si ji trošku zpomalím. Můžu jít třeba sem? Asi ne, tady budu všechno vraždit. A nebudu odvírat dveře, dokud nevím ani jak. Musím zachránit svýho kolegu. Bordel, tady nemají vymetený pavučiny ani. A to tady s nima vymetu. Ale prdělo. Sakra. Když jsem to měl tak přesně namířený. Jo, ono to nejde prostřelit. Jde? No tak co kecáš, on by donec zbraň, ten je hodnej. Radši si nabiju. F, jo. Sakra, on jí tam hodil tak blbě, že si ji nevemu. On jí schoval přede mnou. No to je párchant. Tak co ty, vstávej, besím tě, už si ležel dost dlouho. Ty jsi asi tuhej. To jsem tě nemusel zachraňovat. Čekat, zkusíme na něj F. Nic. Takže bych ho dooperoval. Když to tam ten nestih, tohle jim tady rozbiju, to nepůjde. No, to jsem viděl už na té obrazovce. Achtung. Jo. Je tu hej. Ježiš, co to je za blbou zbraň, to vůbec nestřílí. Potřebuji pořádnou opakovačku. Čekat. Jo. Objeme. A už jsou tady zase ty kulatý. A zase je to do blbýho.
blbý zatáčky. Tohle je extrémně blbá zbraň teda. Naštěstí už mi došly náboje. Co je tohle? Nic. Si to teda zase vemu, no, když jinak nedají. Tři náboje, dobrý, no. Ten je pidlovokejší než já. Vypadá jako, že bych měl zmáčknout. Je morzovka nějaká, hele. No ať jsem se těšil, ty parchante jeden, já jsem se těšil na brokovnici. To mi tady asi nedají. Teď jsem se chtěl porozhlídnout. Tady asi odvírat nejde. Co tohle? Je rozbitý alarm nebo co? Tak jdeme dál. No házej mi ty zbraně rovnou do ksichtu. To je dobrý, ale jsou docela výdržitý teda. Bych čekal jednu kulku do hlavy a že by bylo po něm. Ale to teda ne. Tam radši nepůjdu teďka. Podívám se sem. Zpátky bych se asi nedostal. Tak. Sakra. Alarm. Chci vyskočit z okna. To není okno. Do prvních dveří jsem vlez. No ale ty jsi nějaký pohlavár. Jsi tady neměl stát takhle blbě. To z nich nic nevypadlo. No tohle zase to už tady bylo, ale. Dalekohled, tady jsou nějaký lékártičky. Co to tady leží nahoře, to se taky vemu. Tohle si vypnu. A teď se tady na něco podívám. Jo. To asi nebude dobrý. Tam se asi dívat nebudu. Počkat, jak si tady něco... ...bych potřeboval... ...nějaký... No počkat, to si takhle změním. No ten dalekohled. Proč jsem si to bral, když to nemůžu mít? B? B? No to ale jenom koukám, no, tak to mi je na nic. Jdu pryč. Takže nakonec musím stejně dolů. A nebo jdu ještě nahoru. No, tohle je dobrý sebevražedný skok tady. Já vidím svoje stopy. Ale... Já nevidím svůj zaměřováč, proboha. Oni mi ho sebrali. Tečka tam je jenom. Jsem měl celou dobu. Moment. To tady šlo někde navolit. Střelba. To ne. Různé. Obrátit myš. Jedna jemná myš. Citlivost myši. Tady jsem někde. Viděl něco s tím? Pohled. Sakra. Snad se nezačínám potit, to ne? Já jsem čekal, že je to moderní hra. Že to bude v pohodě. Dalekohled B, no na to jsem přišel sám. Přiblížit, oddálit, to mě nezajímá. Volný pohled. Kde byl ten zaměřovač, sakra? Tady to je blbost, střelba. Různé. Kyanid, kop, G nebo X. Zápisník, no. Automaticky se vydání některé využít předně znamená, vrátí neznamená. Ne, to prostě není. Systém, to je blbost, ne. Grafika. True formování. Nevím, co to je. Info, dače zvuk, ne. Nastavení pohled. Tady. Velikost zaměřovače. No proč tam nemám takovýhle? Mám tam jenom tečku. Ježišmarja. Průhlednost hadů.
A zaměřováč. Zaměřovač alfa. Co to je? Velikost zaměřovače, střední, velký. Si dáme střední. No, uvidíme. Je zase žlutý. Jo, počkat. No, asi to můžu takhle změnit, ale vůbec nefunguje, jak má. Tohle tam mělo být. Nechte mi to. Jak se z toho leze. Bože, to nechci. Opustit. Ne, to nechci. Nechci. Hlavní menu taky nechci. Pusťte mě pryč, escape. No, tak já tady budu chodit s červenou tečku. Jo, hele, ono to je vidět. Ono to tam je, ale je to strašně neviditelný. Jo. Proč je to červený? Já nechci. Tam ty si koukal. Tam chodit nebudu. No, uvidíme, no. To mi chcete říct, že to nikam nevede, jo. Takže já musím dolů. Proč jsem sem šel teda? Žádnou odstřelovačku mi nedal. Takže já jdu až dolů. Náboje. Rozbít. To bylo to G. Hehehe, našel jsem tady místo. Když mi to samo radilo. Tohle už nerozbiju asi. To bylo jako celý, jo. Na té bedně něco bylo. Ani nevím, co tam bylo, asi jenom náboje. Jsem zase tady, jo. Jsem byl úplně dole a myslel, že ne. Protože já musím vyskočit asi tam ven. Jak jsem nechtěl. Protože to je zatím jediná cesta, akorát nevím, kudy se tam šlo. Tady se... Já se tady zabiju dobrovolně sám. Jsem spáchal sebevraždu. To jsem nečekal, že je to tak vražedný. Tak to tam asi dolů neskočím teda. Toto mám dělat celý znovu zase. Jsem si to měl asi uložit. Jsem čekal, že to bude nějak samo ukládat. Léhni. Kde máš tu zbraň? No tak teď ji nemá vůbec, radši. Doktore Z, je všechno v pořádku? Jasně. To sem. Teď porozhlídnu. Takže asi nabiju. Teď mohu odevřít. Přípnu, ulítla mu čepice, tak snad jo. Protože jo, něco tady nechal. To je ta čepice. Hele, můžu rozbít. Jsem rozkopnul noviny. K čemu to bylo? Teď prostě můžu ničit věci jenom tak a je to k ničemu. To je dobrý. To se mi líbí. Takový hezký ten. Koberec na zdi, to chci zničit taky. Nebacha, nepadat dolů. A co kdybych tady skočil po té střeše? Čekaj, asi to uložím, F5 myslím. F5 by mělo být uložení, je to tak. Ovládání. Různé. F5 rychlo uložení, no. A že to nic nenapíše. F5. A nic. Zkusím F9 načíst, teda půjdu sem a načtu. Jo, funguje to, no. Tak to je divný. Teď zkusím sjet po střeše. Malinku, takhle na okno, dolů, dobře žiju. Já nevím, jestli by se to takhle mělo dělat, teda, jestli tohle. Jo, ten po mně pálí, protože jsem ho nechal naživu, místo aby byl rád. Jsem někde dál. Granáty.
Tak toho se bojím. Granáty. Lékárna. Tak tomuhle uteču. Vlezu si třeba sem. Se dolů nahoru. Jsem možná jenom minul nějaký dveře, nebo nevím. Tak. Do kedlubny pěkně. A tohle je úplně jiná věž. Takže to nemůže být. Ono. A může, protože já jsem tam došel tudy. Aha. Ale když jsem šel předtím úplně dolů, to jsem šel asi jinudy, jo. Aha, ono úplně dolů to vede jinám. Jsem tady rozkopal. Náboje. Tohle jasně odevřu, že se mám jít. A proč se mám jít? Takže já musím někam zpátky. Asi. Tady ne. Nebo jo. To je nějaký divný, že bych měl jít zpátky. Tady ty dveře. No, to je blbost. Je rozbitý. Tak já nevím, proč mě to vedlo zpátky. Se podívám do deníku. Mi poradí, že se mám zabít. Je nezbytné opustit kopky. Najít východ ke spodnímu vstupu. Takže někam dolů. Tady nic dolů nevede, tady to vede nahoru. Proč je to tady takový červený? Já musím tady věci. Ale tohle můžu rozkopat. Hihiha. Všechny tady rozsekám na hadry. To bych si vzal. Židle jde rozkopat a stůl. Stůl asi ne, ten je tvrdý. Tak, nebudu vědět, kde mají náboje. A to si můžu vzít? Přečíst. Špioní a tak. Nevěřím těm kecům. Předpokládám, že to bude taková vomáčka jenom roztahaná do hrozně velkých keců. Z toho uložím. Proto to detailně nečtu. Tak přejdu sem. Nevím teda, proč mě to potom vede zpátky. No a já jdu teda nahoru, i když jsem chtěl jít dolů. Až mi to tady ukazovalo ruku, když mám plno. Ani se to rukou nezbírá. No a dejte mi normální zbraň. Je, zlato! Našel si tajné místo. Našel jsem zlato. Rozkopu. Proč je tady ten dalekohled? Tady nebude jen tak. Jsem nešel minule, aha. To je někde jinde, tady to všechno vypadá stejně. Kde seš ty parchante? A hlavně jsi machroval. Ježiš, tam někdo je. Už ne.
To je dobrý. Protože to máš žlutý zaměřovač teďka. Asi jsem měl málo životnosti, proto byl červený. No, něco v tom bude. Tamhle jsem mohl asi vypnout anténu. Doufám, že tam nebudu muset znova. Tohle rozbiju. Tak, nesmím tady nechat žádnou ceduli. Masakra. Je zavřený. Takže to je jenom takhle. Samozřejmě nic, to jsem se tam asi ani netrefil. Tak půjdu sem, no. To nejde rozbít. Když ještě podívám za roh. Ale začátek hry, já už jsem našel dvě tajné místnosti. To je dobrý. Jsem tě poslech. Jsi říkal střílejte, tak střílej ze sklepa na půdě nebo co. Jsi to tady nejdřív pozbíral. Tak. Ježišmarja. Už jsem se lehl, že to je nějaký robot. Do nohy. Desetkrát jsem mu prostřel nohu a pak umřel. Ale jinak mu to moc nevadilo. Mám všeho plno. Kde ty ses tady vzal? Já jsem se chtěl podívat, tady to vypadá jako tajná chodba. Bohužel není. Jo, mi to spadlo na hlavu, au. Co je? Čeho, tak já půjdu odsaď. Slyšel jsem, jak odvíráte. Mrtvej. Tohle musím zničit. Furt něco někde vrže. Jde odevřít. Jde nějaká tajná chodba, nějaký zlato bych chtěl ještě. Druhej. Něco tady máme. Nějaký zdraví. Určitě jde taky zničit. Jde. Hitler zničen. Co to má být? Já to chci odevřít. Tady je nakřivo tohle, to musím narovnat. A ono se to odevře. Ó, opravdu že jo? A tam byla ještě někam cesta, ne? No to je zase tajné místo, já myslel, že to normálně pokračuju dál. Zlato. No to je ta moje objednávka, jak jsem si objednával to zlato, že chci najít. Tak se mi to líbí, sice nevím, k čemu to je, ale... Aspoň to mám. Takže teďka... Já nevím, tudy jsem přišel. Zhebni a ty taky. Zničím. Teplé maso jsem sebral. Oni tady žrali. Já jim to sežeru. Už to potřebovat nebudou. Takhle to budu hrát týden. V kuse, protože já tady budu rozbíjet úplně všechno. A hele, další zlato. Tak teď už budu rozbíjet úplně všechno. I židly. Z toho taky vypadne zlato. Kdybych si to mohl uložit. Hra uložená, hele. Jak to, že teď to vidím? Tam nemusím skákat, stačí tam namířit. Někam to vede, takže se podívám nejdřív sem. Sakra.
Tady jsem byl já. Počkat, to jdu zpátky, jo. To mi neříkejte. Nejsou sami tajkují. Tajný věci. Tajný místo. Všude samý tajný místo. Cenost. Spadne mi něco. Moment. Tak chci ven. Salám. Tak jako nic není. Co to? Co to bylo? Nějaký statistiky se tady objevily? Nevím. Statistiky mise. Pokračuji dopředu k opuštění. Aha, já jsem na nějakém konci. Úkoly 2 ze 2, tajný místa 5 ze 7. Hele, ještě dvě. Poklad 8 z 9, pokusy 3. No ale bylo to docela takový zamotaný, já jsem myslel, že jdu zpátky. Nakonec jsem šel správně. Část 2 v zámku. Najít vstup klanovce. Dobré, kde je? Nahoře. Bylo chytrý. Zase pustili ten alarm. Tady já tam nemůžu. Kde jste? Kdo tady řve? Ale oběd. Naleme se. Nevím, co se stalo. A něco jsem provedl. Moment, než tě zabiju, musím schodit tady sochu. Jeden náboj. Co to je? Nesmrtelný nebo co? No, konečně. Do těla jim to vůbec nevadí. Naštěstí jsou citliví na hlavu. Přijdete? Ti nahoře asi nepřijdou. Tohle někam vede. Se do nějakého kutlochu. Tady se doléčím. Ale jak to, že tohle nebude vřít teďka? Vypadá to trošku jinak. Vypadá. Vidím skrz? Tady u těch skrz nevidím. Aha. Takže takhle to poznám. Stejně mi ta myš přijde ještě pořád rychlá. Ještě trošku zpomalím. To už bude zase moc málo. Tak to nechám, jak to bylo. Víc to měl přímo do hlavy. Ale tyhle ty plachty mají hezký teda. Jako nový skoro vypadají. Ne, smrtelný pád do díry. Když ho tady vložím. Chce to líp mířit do hlavy, abych tady neplejtval zbytečně. Protože náboje jsou drahý. Mauzrovka, co když bych si vzal takhle 4 náboje, jo. Je nějaký vypínač toho alarmu. Tak ho asi budu muset najít.
a tady asi nevyskáču nahoru. A tady můžu jít někam? Nepřišel jsem tudy nahoru. Jsem chtěl, ještě tam byly dvoje dveře, tak buď jsem přišel tudy, nebo tam tudy. Tudy jsem přišel, možná. A tady byly dvoje dveře. Samozřejmě nejdu odevřít. No tudy jsem přišel, že jo? No. Takže tamhle to nejde odevřít, tohle nejde odevřít, nic nejde odevřít, takže já půjdu zpátky. Tady to svítí červeně, že se mám jít. To byla pěkně mířená. No, teď jsem tady nahoře, kde oni padali. Takže jdu dobře, tohle to už tady sklapní. Bych to ještě nejradši... Nejradši bych to takhle rozsekal, aby to už nešlo zapnout. Jo, dobrý. Počkat, nemáš tady zbraň? Nemáš. To je něco k otevření. Vypadá to, že není. Bych to tady mohl rozkopat všechno, jenže ono to k ničemu nebude taky. Tak, jenom k zábavě. Takže já nemám čas. Tohle si vemu. Blablabla, dokončen průzkum, vykopávek. Lze předpokládat zakopovaného temného rytíře. Tady rozmlátím. A tady byla nějaká páka. A munice. Co nic nestalo? To nemám rád, když se nic nestane. Pak musím chodit zpátky. Jsem asi otevřel dveře do muničáku někam. Akorát, že nevím, kde to je. Ale tady jsem taky nebyl. A nebo byl, když to tady bylo plný. A nebo jsem to nežral. Tohle musím zničit, to je tady moc hezký. Tak, teď je to ono. Skákat dolů nebudu, to se bojím. Půjdu tudy. A asi tam taky nemám jít. No, když já nevím, kam mám jít. Já bych jít do nějakých těch zavřených dveří, kam se nešlo dostat určitě. No a teďka kudy? Nevím. Nevím. Tudy to nejde. Já to vemu tím prvním. Jo, jsem venku. Zkusíme tady dveře. Ne, to nejde ani přečíst. I kdyby to bylo česky. No, takže tohle nejde. Tady jsem přišel. Co tamhle? Tamhle je to otevřený. Co budeš schovávat? Nevím, jak to, že to přežil, asi jsem se netrefil. Knihovna. S tou něco bude. Rozbít nejde. Tohle rozbít jde. Helma. Vzal jsem si helmu. To je asi těch 25 dole. Takže jediné dveře jsou tady, kam můžu jít. Tohle jde odevřít asi jenom z jedné strany. Si to uložím, než tady spadnu, abych to chtěl zničit. Radši tam nebudu chodit. Co to bylo? Nebyl to granát? Nějaký divný zvuky. Co? Může mi někdo vysvětlit, proč tu máme hlídat to starý zaprášený dno? Neslyšeli jste to? Já vám ti to vysvětlím, kulkou mezi oči. Si stěžoval na časté krádeže, takže major nechce nic riskovat. Major nebude nic riskovat. Jste mu moc nepomohli.
než asi ten major. Vezmu to nejdřív, sem to nevemu, aha. To jsem zase přišel, odkud jsem přišel? Jsem to tady oběh dokola jenom, to nikam nevede. Tak proč jsem sem chodil? Si nabiju. To je nějaký jiný sklípek. Úplně k ničemu. Kdo jsem ještě? Střílej. Zastav se taky trošku. Chceš nabíjet, ne? No. Už tady nechám stát, jenom padají, nic z nich není. Už zase je zaplej ten potravný alarm. Asi se přezbrojím brzo. Sakra, nemám úplně nejlepší mušku. No, oni taky ne. Toho trefilo, jo. To, já jsem viděl, že to bylo vedle. Potřeba bych lékárnu, mám toho nějak málo. No hele, to byla rychlost. Ještě bych potřeboval. Si mám tu jinou zbraň, tohle je strašně málo. Má malou kadenci. Víc jsem to vypínal. Jo, to je, to jsou tady dveře, aha. Aspoň označím, že tady bude urvaný ten, že budu vědět, že jsem tu šel. No tak teď už je tady totální chaos zase. Granáty, lékárny, mám stovku. Si to můžu uložit. Co to je? Ani zničit to nejde. Jako bych tady měl něco udělat. Najít vstup klanovce. Hodíme sem granát, aspoň uvidím, co to dělá. Atomovej výbuch, což ho takhle jenom položím. On to asi zničit nejde, no. Kdybych vyskočil takhle sem nahoru, co to tam je zatím? Použil to takhle za to. Tak teď si jsem jistý, že to zničit nejde. Ale proč je to tady takhle divně? Ochráněný, to teda nevím. Jídlo? Já mám stovku, aha. Jsem byl. Všude. No hele. Alarm vypneme. Konečně klid. Tady jsem nebyl. Aspoň si to myslím. Co se to tady děje? Já se nikdo nedožral. Kde jste? O, to chci. Teď vás tady pokosím i s těma hradbama. Cože? Vylez. Já vím, že tam seš. Tak. Jsou nejlepší věci takovýhle nekoneční náboje. Ani se to nepřehřívá. Se mám jít? Asi ne. Tady je jenom lékárna. Náboje nepotřebuju, tohle bude dřít. Nejde. Kasárne, asi kasárne. No, salám tady najdu, ale sem jít nemám teda. No,
Tak já jsem je sice hezky pokosil. Ale jak si k ničemu? Tady jsou jenom ubikace. To jsem tady jako takhle šaškoval s tím letím zbytečně. To je nějaký divný, ne? Tamhle to ještě svítí, jakože tam mám jít. Tam radši ještě podívám, protože se mi nějak nezdá. Tady s tím nic. Tady nic. No prostě nic. Tak asi jsem pokosil ty tam nahoře, a teďka musím zase nahoru. Tak se mi to nezdá. Nevím, nevím, no. To. Kde, co, proč? Odkud jste vylezli? No to je sklípek. No tak teď nevím, jestli tam nebo sem, když vylezli tady. Tamhle nahoře nevím, jestli jsem byl. Každopádně tam nevyskočí. Já jsem zabloudil. Ale totálně. Lékárna. Já jsem v háji. No, jsem zase tady. Moment. Tam byl sklípek, že jo? Tady jsou lidi. Tady se prostě někde objevují lidi. To je taky nehovno. Tady můžu chodit dokola. Jediná cesta vede sem a to budu zase tam venku. Parchante. To umím taky. Tak. Nadskočil pěkně. Takže já se fakt mám vrátit. Tady budou někde ty dveře, které předtím než to odevřít. Třeba tady dole. Jsem tady náhodou nepřišel, jakože určitě jo, samozřejmě. Tady, teď je to otevřený tohle. Jasně, a tady jsem to pokropil, tady je to pokropený. Hlavně nepadá dolů. No, jsem dál. Tam můžu jít. Sem nemůžu, tak je to dobrý, můžu jenom jednou cestou. Chtělo by to nějaký lékárničky. Ha. Konec mise. A žádnou lanovku jsem nenašel. To je asi šaško, ale jenom po hradě. Obnovit proud do lanovky. Utéct ze zámků. Setkat se s Kesslerem ve vesnici v Wartburg. Potřebuji zapnout nějakou elektriku, která bude někde v přízemí. Určitě tohle jde odevřít. Náboje, co to je? Výdrž 25. To je zlej. Tady jsou asi všichni zlí. A to je jaký mechanik, ten nebude mít zbraň. Bude! Ježíš, ono jich je tady víc. Já jdu pryč. Já se to uložím.
pěkně do palice. A ještě někdo byl. Co je? Kde se stají vzal ty parchanté? Vypnout, tady zničit. Tak. Tady odsaď si musel vylíst. Tady bude někde ta energie. Tohle? No, tohle ne. Tady nějaká podezřelá páka. Něco jsem zap. Tohle nikam nepovede. Tady už budu muset jít zpátky. Předpokládám. Takže energie, jo, je zapnutá. Utíct, tečka. Čeká, když si to zobrazím, můžu chodit, nemůžu. Takže tady je to. To jede teprv. Se to ještě zatím porozhlídnu. Hotovo. Bylo. Proč má rozbitý okna? Protože ty blbci tady střílejí. On vypad. To je vůl. Ach jo. Zde ještě něco seberu. Normálně vypad z okna. To mám jako zapnout tohleto. Čekal teda ovládání vevnitř. Někdo je. Vylez, pro boha. Do kolena, do hlavy. Ne to. Bezpečně vystoupím, až to zastaví. Kárnička, rádio můžu zničit. I s oknem. No, takže tohle je tady taky na nic. Teďka se mám setkat s Kesslerem, jo, nebo co? Můžu jet ještě dolů? Asi jo? Se musím, tohle nikam jinam nevede. Co je? Hele, jsem omylem nalezl na žebřík. Ne? Já se tady nechci zabít, sakra. To byl omyl. To má nějaký pokol. Čekat. Patrně. No. Co se muselo? Nebo ne? Jo? Něco jsem zap. Takový schovaný vypínač. Ale na rozdíl od Soldier of Fortune můžu chodit na žebříku doleva doprava, když jsem na něm. A tam nešlo. Teď asi pojedu ještě dolů, jinak bych jel nahoru, jo? No. A nebo bych nejel vůbec, spíš. Počka, tamhle zase někdo bude určitě. Přejmě, že jo? Jenom náboje. Jeden náboj, to není dobrý. Naštěstí už tady nikdo není. Samozřejmě, jen co to dořeknu, tak někdo vyleze. Já jsem nepočkal bezpečně, až to zastaví. Ale mě to stálo život. Tady byla taková chodbička. Tady něco mohlo být. Samozřejmě lékárny, náboje, všechno. To má skoro všechno mám. Tak kde je Kessler?
střílet skrz pletivo, to se dělá. Jak je to pletivo hezky nezubatý, to nebejvá. Kor u starých her, bejvá vždycky hrozně rozplizlý. Aha, tudy ne. Musím po žebříku. To asi ne, tudy. Helmu už mám, nemám. Asi nemůžu pozbírat věci, ale tohle nikam nepovede. Musím někam jinam. Setkat se ve vesnici, ale musím nějak dovnitř, ne? Tam byli lidi. Já to úplně nevím, jestli tam potřebuju. Se tohle nejde odevřít. No, zákaz kouření bych řekl, že tohle je. Rauchen je kouřit. Je tady dveře? To jsou dveře? To jsem teda, ukažte. Zavři. To chci vidět, aby když to ještě uvidím někdy, abych věděl. Už to nezavřu prostě. No tady, že to má nahoře rantl. A počkat. To je zase k ničemu, že jo? Jsou jenom věci. Samozřejmě, no tak to nepotřebuji vědět. No a koukám, že žádnou tajnou chodbu už nikdy nenajdu. To bylo jenom v prvním levelu. No co teď? Je nějaká vesnice, já se odsaď nemůžu dostat. Nemůžu nahoru. Sem nemůžu. Já se ještě jednou podívám sem nahoru, to je takový divný, že by tady byl žebřík a všechno. Jenom kvůli tomu, abych si tady pozbíral věci. Vypadá to tak. A mě to zabíjí, když to ničím, že jo? Mám 98. Teď ne, ale předtím. Tak já nevím. No, mám je zase někam jinam. Asi nám nepojede, už nepojede vůbec nikam, podle mě. Nějaký rozsekaný tady. To nikam nepojede. Tak tudy se musím někam dostat do nějaký vesnice. A už je to zase zavřený. Tamhle to svítí červeně, jako kdybych to měl zmáčknout, ale tam nic mačkat nejde. Já jsem normálně zakysnul. Co s tím? Tohle je prostě za prvý divný. Jakože bych sem šel jenom pro dvě lékárny. Asi jo. Tohle je jenom pro lékárny. Nemáš něco u sebe? No a pak jediný. Co se tady dá dělat, je vylíst nahoru? Tak já musím vylíst nahoru. Tam se prostě musí něco. Dle dveře neodevřu. Tady můžu ještě... Aha! Tady můžu přeskočit. Asi můžu nějak rozmlátit. Tudy... A jinak je to tady úplně slepý. No, no vlastně ty dveře. No. Nějaký nepořádek tady.
Nabíjej. Nějaká hezká skřínka. Rozbít nejde. Kde je ten Parkhand? On jich je víc. Ještě víc. Což ještě žije. On tady nakrmil. Co to je za lyžaře tohle? Stanice Midgard, hlaste se. Stanice Midgard, co se děje? Ano, tady poručí Kruger. Situace je pod kontrolou. Aha, a ten Američan? Mrtvý. Výtečně, Village Guard, stanice konec. Jste to sežrali? Vy jste ale blbý. Tohle vám tady zničím. Černý lyžař v bílém obleku. Nábojů mám furt dost. Takže já jsem to tady prolíp. Takže tudy jsem přišel. Jo, ale tady jsem se chtěl ještě podívat. Tady jsem byl, tam, no tak tady se ne... Tady, já chci nějakou tajnou chodbu ještě. Oni mě sem už nedávají, mě namlsali na začátku. No a prdlajs. Počkat, já jsem přišel tady dírou. A tohle jsou asi ty dveře, co nešly odevřít, takže nejdou ani z druhé strany. Tajná místa 0 z 0, no. Tak pokladů 0. No, to říkám. Namlsali mě v první misi. Teďka už tam nedají nic. Vniknout do vesnice, najít archeologické naleziště SS Paranormální divize. Dva týdny se nekoupal. Někam šli? Asi šli po mně. A teď já jsem jim nakukal, že už nežiju. Tohle je můj dům. Takový, jaký je. Když sejdeš tyhle schody, najdeš tam zadní východ. Všechno, co mi řekl. Prachy. A speciální nová zbraň. Bohužel tě v tomhle stavu nemůžu dál doprovázet. Musíš si pospíšit. Tým Helgi je u vykopávek u hřbitova na konci města. Tam najdeš i vchod do krypty. Hodně štěstí. Jo, jsi nějaký zmasakrovaný. Kádu, no, to pořeším. Slyším nějakou filharmonii. Motej se, nemůžu ti zamířit na hlavu. A je klid. To je dobrá zbraň. Co to tady je za internacionálu? Kde se to vypíná? Tohle se žeru. Co ty tady? Jsi hodná? No nic mi neříká. Zmlklo to. Co? Někdo vrznul. Vrznul si dveřma, no. To tě prozradilo. To něco je.
Cože to nejde použít? Mě to tady ukazuje ruku a nejde. Parchanta jeden, nevidíš, že tady sbírám papír. No nejde. Ježíš, člověk si tady nemůže ani přečíst noviny. Kolik mám? 40, no. Ještě tady zhebnu. Já už to číst nebudu. No samozřejmě, oni to sem dali jako návnadu. Co to je? Takových piv? Velký prostranství, to nemám rád. Ale nikdo tady není. Asi zdrhnu tudy. Cože mám? Někam do vesnice. Najít naleziště. Nejde venku asi. Asi naleziště nebude vevnitř. To bylo vedle. Já mám 20. Je to hlava nebo není? Je? Tak. Já budu umřel ten dole. To je dobrá zbraň, ta se mi líbí. Někdo vrznul. Zabil si Karla. Ale teď tam bylo to, že nemůžu střílet, jak to, že to vystřelilo. To můžu střílet, i když tam je tahle značka. Aha. Promiň. Já myslel, že to nejde. Počkej, tak si to načtu, ne? No. Zase, ale nevím, kde jsem vůbec. Tam je nesežráno. Já nevím, že tady měl pít nějaký Karel. Neměli jste tady přijít? Jsou přesný střely mezi oči. Teď přijde Karel. Počkej, nestřílej. Pojď dovnitř. Já ti to sežeru. Naši britští přátelé, my tady pro tebe nechali tenhle tichý dalekostřelný samopál. Mně stačí tohle. Užívá to stejné náboje jako MP40. Není to past? Já mám tě nejdřív oddělat. Protože už by to nevadilo, ne? Je, bunda. Neprůstřelná vesta. Co to je za děrovou trubku? Už radši běž. Kdyby nás tady vojáci našli, tak nás oba popraví. Ale prosím tě, si to uložím a popravím já. Bordel, do toho mám líst, jo. Fuj. Ale vymyslel kdo, tak je zásobník takhle do strany, když se mi to musí kroutit v ruce. No a zase vymprat. Tady je díra. Tudy asi mám jít. Tam dokonce je žebřík. Pokládám, že tady vrže. Pokládám, že se tudy mám plazit. Tohle nejde odvírat, že jo? Jde? Na sakra. Tak teď je tady milion dveří a nevím kam. Tak teď už vůbec nevím. Teď jsem někde úplně na začátku zase. Celé byl nesmysl. Ta stará bláznivá čarodějnice měla nakonec pravdu. No, aspoň věděla, kde kopat. Rozumíme si? Myslíš, že i to ostatní, co řekla, je pravda? Zbytek čeho? No,
Vždyť víš, co oživování mrtví? Ale no tak, máš mě snad za školáčka. To je taky dobrá zbraň, ještě lepší. Už to tady zase hraje. Kde je to rádio? Zdemolovat. Hagrid. Fuj, co mi to dali. Taky tlumičem, ale to nechci. Chci tu hnusnou, tuhle tu zbraň, no. S tím zásobníkem takhle blbě. Jsou nějaký věci, to se beru hlavou. Že tady domlouvají, já tam přijdu a tam zase nic, jo. Prostě slepá ulice. Asi jo. Asi nejdu odevřít ty knihovny nějak. Prosím, neubližujte mi, nic nevím. Tak ti tady sežeru oběd aspoň. Nic nevíš a nic tady ani nemáš. Taky nic. Podíváme se sem. Tady už jsem vlastně někde zpátky, kde jsem byl, že jo. Hlavně, že máš helmu, ti to vůbec nepomohlo. Všude samej chlast, nebo co to je? Vinej sklep, tady zase flašky všude. Nějaká tma. Jsem si to dlouho neukládal. To asi napravím. No, zase. Zase chlast. A nic? Prostě jenom chlast a nic? K ničemu. Když jsem přišel. To je zase celý na nic, nebo co? Tam jsou dveře. Jau, co to bylo? Jau? Co je? Je takhle. On bude tam vepředu někde. Jsem myslel, že... Prčic? Do prčic? To není dobrý. Se tady na to, jak se s tím může zacházet. Nechci koukat. Prčic. Ta se něčím zapíná. Střelba. Z? Nebo myš 3, jo. Jo. Takže z. No tak teď už... Počkat. Já myslel, že je ještě tady. Je tam. Je tam! Parchant jeden. Ho nevidím. Přes ten bordel. Tamhle bude asi. Ono mi to vyplo. Jak to? Proč? Proč se mi to vypíná do prčic?
Vůbec nic nevidím tady s tím. Nic nevidím a ještě mi to vypíná zoom. Tak toho tam nechám. Já si to asi načtu. Bude lepší. Ne. Zavři. Čekám, až přijdeš. Dobře. Nechtěl jsi. Ještě jeden tam měl být. A prostě jak s ním chodím, tak on to už to chápu. No jasně, to ti věřím. Vylídneš a hned mě trefíš do hlavy. Tak teď si to uložím. Prostě s tím nesmím chodit, jinak se zruší ten zoom. Jsem přesně čekal, že jenom proběhnu kolem dveří a hnedka to slíznu. A tady je hřbitov, tak to je rovnou je o tebe postaráno. Rozbijeme. Asi nohou nepůjde. Použiju granát. Položení granátů. Hele, konec. Tajný místa? Dvě. A poklady tři. A našel jsem prd. Šmaré, já padám do díry. Najít deník profesora Zempa. Pronásledovat personál SS paranormální skrze katakomby. Vypadá to tu jak na jatkách. Já vím, ty věci jsou všude. Co jsou zač? Kde se tady vzali? Mě se neptej. Mě nikdy nikdo nic neříká. Ale bože, slyšel jsi to? Jo, ale raději bych to neslyšel. Musíme se odsud dostat. Za mnou, zpátky ke vchodu. On se to obrátilo proti ním? Ty jejich pokusy. Teď je to zežere. Ten žebřík je zničený. Uzavřeli nás tady. Připravte se. Už přicházejí. No já je zachraňovat nebudu. Co to má být? Povražděte je. Nejsou to kámoši nahoru? Zabít. Oni nejsou schopní trefit ani. Asi jim budu muset pomoct. A už je tu, hej. No a pak půjdou po mně, že jo, tady ty. Místo, aby byli rádi, že si je zachraňuju. On není blbej. On je dokonce chytrej. Se nejdřív kryl a pak utek. To jsem nečekal. Čekat, ale zase tak chytrej nejsi. Tak. Ještě ten jeden. Ten je tam ale někde schovaný. Zajímavá smrt. Pozbírám, co jde. A teďka budu bojovat teda proti těm horším. Bude horší.
Mně se to zavařilo. Jak to? Mně se tady vzal? Co? Aha. Tak do nohy. Mně se to zaváří, co to je za krám? Tohle mi dejte. Sice to není tak tichý, ale účinnější. No, dobrý. Tady byli zazděný chudáci. Bych byl taky naštvaný teda. Co tady žereš, umři. Tadle smrt se mi líbí, jak se rozprskne hezky. To vypadá zvláštně. A nic s tím nejde dělat. Tam mám jako přeskočit, jo. To myslej vážně, ty bodáky. To uložím. Hezký účes. Taková plešatá mánička. No, jako dobrý. Ale co jsem s tím získal? Že můžu jít veselé zase zpátky, jo. Tady je taky něco. Jo, teď se to odebřelo. Takže musím zase zpátky, asi. Tak už si ze mě dělají blázny. Zapnul jsem v obě. Tlačítka. Skáču tady jako kamzik. Nezalezli ty... Zalezli! Zalezli ty... bodáky. Co je? Kde se tam vzali? Vůbec jsem je neviděl. Potřebuji nějaký raketomet tady na to. Čeká, já si to musím načíst. Tam byl asi kdo ví kde. Tady prdlaj svidím. Ty parchanti, dozad. Je tady něco? Vytvářel. To je smradu tady, že nic nevidím. Počkat, F5. Můžu vzal tady ten granát. Dej mi něco lepšího. Já chci zabít nácky a ne tady ty mrchy. Zase, někdo někde. Já už vím, jak tohle funguje. Ale bylo vás tady víc. Je, já to věděl. Já to teda slyšel. Na chvíli mi dojdou náboje. Pryč odsaď. Takže jsem zase zpátky. Tady jsem byl, když to tady vykvetlo.
když jsem přišel. Ten to vypadá jak neznámě. Ježiši! Co to dělá tenhle lepzák? Já, ono to jde po mně, ta lepka. A tohle je ten hejma. Ještě někdo tady řve. Poslední náboje. 13 nábojů. Ne, kde jsi? Tamhle. Když už ho vidím, tak je to dobrý. Mrtvej. Co to bylo za chmat? Do kolene. Se mi to odráží do křichtu. Od toho štítu. Kůlky. Jde jeden. Co já tady budu dělat potom bez nábojů, když to všechno do nich vyperu? Co to bylo? A místo, abyste mi pomohli, tak mi tady ještě... O, dáte mi náboj, aspoň dobrý. Tak žiju. Lepky, lepky. Není vůbec účinný tohleto. No, taky mu to funguje líp do hlavy. Uložíme. Co je tohle? Ještě nějaký bonus, ne? Jenom. Bonus, který se tak ani nemenuje. Koleniáci. Já mám už náboje nahoru. Co to tam mám z? Mám nějaký z? Na prd zbraň tohleto. Zebru. Na něm je nejnebezpečnější to, že do něj střílím a ono se to odráží na mě. Že se zabijím vlastně sám. No, tohle taky nikam nepovede. Nebo povede, jo. To vypadá s tím pronásledovat. No jo, povede. Palice. Čekal, že se rozprskne. Jak se k tomu furt neměl. No, sem nepůjdu. Jdu to tudy. Hejma. Ale po něm. No. A nic. Že jsem se vůbec nemusel, jo? To je taky divný. Kde jsi nechal vlasy? Ježiši, to jsem se lek, sakra! To mi to děláte, tohleto. Musím postřelovačku na ně použít, protože tam to se ucpéne. Kdyby to nějak pomáhal. Co říct se nedá, já nemám náboje. Někdo střílí. To znamená náboje, když tam někdo střílí. Na něm zvodešli do prčic. No, mě tady zase nechali. No, dobrý. Palice.
se nerozprsk. Protože ještě žije. Tak. To je tragédie. Co je zase tohleto? Terminátor T-1000. Ježišmarja. Yeah. Co blbne? Já. Nezahrávej si s vohněm, ty blbče. Jau. To nepřežiju. Jaký hasičák bych potřeboval na něj? Vždyť jsem schovaný za tím, co to... No, teď jsem to mám uložený někde 100 km před tím. To si děláte srandu. Toto mám tady uložený, jo. Moment. Musíme taktiku... Taktiku B. Když oni ručně, tak já taky ručně. No, ale mám málo životnosti. Docela účinný. Žijím, i když mám málo životností. Hejma. Hejma to schytá. Trošku upravím účes. Tady řve. To je Mortal Kombat. Sekni, pak seknu já. No a mám 10 životností. Ale tam ještě někde byly, myslím, životnosti, kde jsem si mohl sebrat. Něco tady chroustlo. To je genius. Navrhuji, aby se někam schoval. A jdou přímo ke mně. No. To jste se schovali dobře teda. Čekat, uložíme. Tak. A teďka mám to Z. Asi tohleto. Tady na ty je to dobrý. Když tady vyvolává lebky a nic nedělá. Tak. Tady budou nějaký ty lékárny. Mortal. Oprčit, co jsem to nevychytal. Taky ne. Jsi tady zaseklej, tak bych mohl nějak zabít. Nemoh. Přes odsek. Mám zase 11, oni jsou strašně zlí. Ale tam mám to G. To G určí, nebo Z. Jestli to náhodou nemám použít a já nevím, co se stane.
teď nevím, jestli si to mám ukládat, když mám 11. A není moc dobrý už. Asi mě sejmul lepkou, nebo nevím. No, tak tohle bude horší. Něco dělám blbě, protože takhle nemůžu přece umírat na nejlehčí životnost. Tohle tomuhle už nevěřím. Bůh ví, jestli jsem si to předtím vůbec načet. Když jsem se teď objevil na té samé. Teď mám ještě hodně životnosti. Co bych tam nešel? Já tam musím. Co je to z? Tady ještě něco neumím. Pohyb, střelba, různé. Zápisník, kop, to bylo aktivovat. Použít další, použít předmět. Nějaká jednoduchá uvozovka. Co to je pro boha? Tohle? Dáme lomeno. A další předmět dáme... tohle. Takže... deník. To je deník. Mě nepomůže. Dorazili jsme, podmínky jsou neskutečné. Když by mi řekli, jak je zabít. Zkusím granát. Už myslel, že se rozprsk. Ložím. Jsem taktický. Jeden. No. Tohle mi přijde divný. Přijde mi to tak divný, že takhle se to dělat nemá. Ale postupuju. Sejmu. Dobrý, mám plno. Já se spadnu dolů, ne, někde. Tu hlavu na porcu. Už jsem se lek zase. Tenhle ten plížitel tady. Sebou třískne vždycky. Taková rána. No, tady byl ty páprdi. No, tady byl ten Terminátor. Sávoso mi to bere jako blázen. Útok hlavou. 32, co to je? Ani neskoušej nadechovat se toho ohně. Tak až zle. A je po Terminátorovi. Ale teď si to uložím, protože si mě tamhle ten hejma zabije. Vyvolávají ty lepky, ty blbče. On je tady sfackuje místo, aby vyvolával.
Tak, vyvolávej. Ty parchante, dobře, chtěl jsem být hodnej. A zabít tě jenom mečem. No. Ještě někdo řve, ne? Ale. Už to odebřelo oboje. Když zase nevím, počkat, bylo to tady, tak já jdu tudy. No to je stejný, jo. To jdu zase zpátky, já nikdy nedojdu dál někam. Tohle je furt zavřený. No, takže jedině jsem. No, tady už jsem byl milionkrát. Co to je? Díra v podlaze. No, tam rozhodně nechci zpátky, když už jsem vylez sem. Tam to nejde. Tady nehoří vojeň. Leda spadnou dolů a tam jsem určitě jaký chodil. Tak já zabiju Terminátora a ono nic. Opravdu nic. Když se to odevřelo, tak já mám jít zpátky. Protože tady oni utekli. Jo, aha. Tak proč se tam odvírali ty mříže? To teda nechápu. Úkoly mise. Projít katakombami ke vchodu kostela Wolfsburgu. Ale tohle je horší, protože oni mi... Ticho bude. Oni mi nedávají ty náboje, když umřou. To je ten hlavní problém. Když to tady vyzbírám, pak ti pomůžu. Jsem ti pomohl. Je tady klid. Někdo tady ještě střílí. Ještě úplně klid není. Ježišmarja. Ježiši Maria, další Terminátor. Oni ho zabili. A on si jenom lehnul. Počkat, to není on. Tady byl další. On je mění. No, tak to je dobrý, no. Já nevím, jak na něj. Musím zabít do nohy, to je blbý. To je neúčinný. Kde je východ? Tady není východ, počkej. Co s ním má? Tohle se ucpává. Vlastně za roh mě zapál. No za chvíli přijde čas, kdy já už nebudu mít kam utíkat. Odlít. Tak ten už zhebnul. Ten taky. A i ta mrtvola zebla. Co to je za náboje, sakra? Tady do toho tlumičovanýho... No. Se to hnedka ucpe. Jako na lidi dobrý, ale... A to jako do ničeho jiného nejde. Tady do pistolky ty náboje. Do tohohle, no. To moc účinný není.
bych potřeboval do toho, co teďka nemám ani, nebo ono se mi to nevybere, protože nemám náboje. 15 životnosti. A proč mám naplno tu zelenou, ten zelený ukazatel? Jsem úplně na pokraji smrti. Používají takový blbý zbraně, který vůbec nepotřebuji. Naleze nikdo. A to věděl. A to věděl. On mě zabil lepkou asi. Takže tady do toho potom hodím granát. A kdybych je neměl, nevím, co budu dělat. Ne, tohle už jsem udělal. Já si to tady hezky takhle načtu. To hodím granát nejdřív. A ho sem položím. Se nemusím trefovat. Tak proč tohle mám mačkat? Já to teda mačknu, aby neřekli, ale zdrhnu. Doufám, že mi neskočí za krk. Našel si tajné místo? To je tajné místo jenom. Ježíš, ty parchanti jdou za mnou. K čemu mi to je, že jsem našel tajné místo? Ježišmarja, kam jsem se to dostal? Nějaký slepý chodby. No to jsem přesně věděl, že je to zamčený. Ne, ne! No, lebzometi. Ty už si stáváš po druhý, takže taky. Tak. Ježiši, to je zase tohleto. Konečně někdo měkej. To jsem zakřik teda. Musím na tebe ručně. Jsem se lekt, to bouchlo a to ono jak sebou praští vozem. Ještě jeden. Já to moc dobře vím, pojď sem. Tohleto. Tady je světlo, sem jdu, tady se nebudu bát. Na to šlápnu. A zabije mě to. Já myslel, že vyleze nějaký nepřítel. Kde jsem to měl uložený? Proč si to neuložím předtím, než budu šlapat na něco, co nevím, co dělá? Budou ty prdělové? Budou. Všechno. No jo, točí se tam nějaká cirkulárka. Něco jsem zap. Tam zase něco je. Jenže tady je všude něco. Když jsem přišel a tam všude něco je. A tady je ještě navíc díra. Past na každém rohu.
Ne, to jsem se chtěl načíst. Tak. Tak půjdu tou druhou cestou tady. Musím dívat pod nohy. Tam bylo nějaký tlačítko. Asi jo. Počkat, co je tady nakreslený. Voko. Tady. Nějaký kůře. Tady je ta díra. Jau! Mě to slisovalo, co to je? Pane bože, já myslel, že už je ten nebezpečí za mnou, ta díra. On je tam druhý nebezpečí. Už to zmáčknu takhle zadkem. Nemůžu. To zmáčknu rychle, rychle zdrhám. Zvuky. Jedu. Ukládám a jedu. Jak to, že nemám vidět zbraň? To mi strachy sundal. Uložím. Tady už snad bude bezpečno. Tady se nemůže nic stát. No, se nebude vrhu dveře. A někdo vykvet někde. Že to jsou zvuky. Ježíš, to vypadá na nějakého bose. To se mi vůbec nelíbí, ale tohleto. Mám málo životnosti. No, já mu to už čornu a on vylítne. To je všechno. Nebylo to všechno. Vy vypadáte ale normálně. Tady ty boční věci foukají. Jau. Počkej, já budu tady v prostředku, to bude bezpečný. Jau. To asi nepřežiju. Tak jsou normální nebo jsou silnější? Mají nějaký parohy? Nevím, jestli tam ty měli parohy. Jak dlouho žili? Načtu to. Co tady máme? Máme tady granáty. Zkusím použít 12 granátů, jenže oni to přelezou, ty granáty. Tudy vylezete nebo? Pojďte ty... On nejde. No byli to obyčejný. No. Dobrý, no. Co? Tohle už nebude obyčejný. Co se to děje? Sakra. Se tady rozjíždí podla. Ale tam je civilizace. Já jsem čekal, že vyleze nějaký Lucifer. Tak dobrý. Musí nějakou zbrání. Pane, to dobře. Tady uložím. Uf. Jedno tajné místo jsem našel a jeden poklad. Úkoly mi se vniknout do kostela Wolfsburgu, pronásledovat Helgu von Bulow do rozbořené katedrály, zlikvidovat všechen von Bulow personál elitní stráže. Ježiš.
Takže, jak to vypadá? Strpení, prosím, už to bude. Funguje to? Prosím, buďte trpělivá, pracujeme za velmi obtížných podmínek. Mám dost tvých výmluv. Řekni mi, bude to fungovat, ano nebo ne? Paní Helgo, kolikrát vám musím připomínat, že toto je velmi složitá a delikátní operace. Toto nelze uspěchat. Nespravujeme tu žádné zuby. Nemluv na mě tímhle povýšeným tónem. Jenom chvilku. Jenom chvilku. Co? Co? Ano, ano, proces extrakce započal. Teď už je to jen otázka času. Teď mu chybí noha. Výborně. Pro následovat Helgu, ale nezabít. Bude nějaký závěrečný nepřítel. Kostel, krypta. No a na to se podíváme až příště. Tak, já jsem rád, že funguje ten širokouhlej obraz. A vůbec rozlišení. Protože jsem do toho musel instalovat. Nebo ono to jde nastavit i v konfigu. To širokouhlý rozlišení. Ale pak mi nefungovaly videa na začátku. A od té doby tam žádný video nebylo. A bylo tam jenom černo a byl slyšet zvuk. A navíc to úvodní menu bylo roztáhlý. Sice to bylo 16:9 Full HD, ale bylo to roztažený, takže jsem to měl všichni v oči. A ve hře nevím, jak to vypadalo, protože tam to jsem neskoušel. Tak jsem potom stáhnul ještě fix na ten širokouhlej obraz a to funguje pěkně. Že to je dobrý. Čeština taky funguje. A dubbing taky funguje. Takže všechno funguje. No a jinak je to teda zajímavé. Tady to mě docela děsí, tady ty příšery, co tam jsou. Stávají chlupy na rukou normálně, když se tam objevějí. Ještě ty strašidelné zvuky a všechno. A ty pasti mě tam překvapily, to byla sranda. Jsem čekal jako jasný, dvě chodby, jak tam přijdu na konec chodby, zmáčknu tlačítko, přijdu na druhou chodbu, zmáčknu tlačítko. No. Ale u jedný mě to rozsekaly cirkulárky, u druhý mě chtěl rozdrtit ty bodáky, co se tam vyklopily, a vlastně tam byla třetí ještě. Nebo nebyla? Byly dvě? No. A díra ještě tam byla. A ta nebyla jediná. No, takže takovýhle zajímavý pasti, to je sranda. Akorát nevím teda, mně přijde, že ty zombíky, nebo co to je, že je zabijím nějak blbě. Protože ten Terminátor plamenometčík, co tam je, tak to je úplně nesmrtelný. Když jsem mu upíchal tou kudlou, tak to šlo, protože se k ničemu nedostal. No, ale jinak, jako mám zastřelit to teda. Nevím, na dálku fouká ten oheň a když já už nemám kam utíct, tak je po mně. A vůbec ty s těma štítama a všichni, když na ně nepoužívám kudlu, tak jsou strašně výdržný, ještě to odráží ke mně. A hlavně mě strašně zabíjejí, že ty kostlivci tam na mě útočí plešatou hlavou a ubere mi to úplně strašně. Takže mi přijde, že mi tady něco uniká. Těma granátama jdou sice zabíjet hezky, ale to je, jak si se s tím blbě trefuje, ono to hrozně dlouho. No možná, kdybych to dlouho držel, ještě můžu vyzkoušet. Když dlouho držím granát, jestli pak boukne dřív. Jo, aha, takže takhle. Já to musím načasovat a pak mu to hodit do ksichtu a hned, aby to bouchlo. A ne, že to hodím někam na zem a čekám, že on zrovna půjde kolem. No tak tímhle by to bylo lehčí, no ale stejně, tady, prostě jak oni tam chodí, tyhle ty zrůdy, tak z nich nepadají žádný věci. Lékárničky, náboje, nic. A granáty vyházím a už je mít nebudu, tak pak už mi opravdu zbyde jenom ta kůdla. Takže nevím, no. Tak uvidím. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a pořídit si třeba taky nějakou hru na přání, kterou zahraju, jako to udělal Kensitram s touhle hrou. A tuhle budu teda dohrávat ještě. Až úplně dokonce snad se mi to podaří, mělo by to jít, když hraju na nejlehčí obtížnost. I když teda taky mi to dává tady zabrat. Takže uvidíme příště. A já to musím ukončit teďka, protože to můžu přepnout a nebo ukončit, takže já to rovnou ukončím. Pusti, počkat, tady ještě uložit, tak já to ještě uložím. Tady je jenom quick save, tak já to uložím ještě normálně. Blá. Ano, uložená. Bych to měl posichrovaný, až si to někde omylem uložím
quicksavem úplně blbě. Tak abych aspoň nezačal od začátku, ale odsaď. No a teďka to musím opustit, protože já se nedostanu na to vypnout za nahrávání videa. Musím opustit hru. Teďka se sem dostanu. Tak příště.